Kniha vyšla v edici Rozhovory. V této edici se snažíme čtenářům přiblížit osobnosti, které něco dosáhly ve svém oboru a přitom o tom, o čem, na čem pracují, i o svém životě, dokáží mluvit k širšímu okruhu čtenářů tak, aby to pro ně bylo srozumitelné. Myšlence vydat tuto knihu Rozhovoru mě přivedla moje kolegyně, šéfredaktorka paní Marie Válková, která asi před 2 lety mi přinesla jedno číslo a řeknu pravidelná čtenářka časopisu National Geographic. Asi před 2 lety mě přinesla číslo, v kterém byl rozhovor tady pana Tomáše Turečka s profesorem Bártou. Ten článek nás natolik natchnul, že jsme říkali, tohle by bylo opravdu téma na knihu a musíme se o to pokusit. Takže když jsem pak po nějaké době na jedné přednášce měl možnost pana profesora poznat osobně, tak už jsme neváhali a oslovili jsme o vás nabídkou na vydání knihy. Jsem velice rád, že naši nabídku přijali a přestože jsou pracovně velice vytíženi, tak během velmi krátké doby dodali kompletní rukopis a tudíž ta kniha mohla ještě v letošním roce být. A na závěr mi dovolte, abych popřál knize, aby našla cestu ke čtenářům, které toto téma zajímá. A... Dobrý večer, dámy a pánové. Ta knížka, kterou držím v ruce, vlastně vznikala během tohoto roku, ale ten její skutečný vznik se datuje mnohem dříve, protože my s egyptologií českou, konkrétně s panem profesorem Bártou, spolupracujeme už celou řadu let. V podstatě náš pracovní přátelský vztah se datuje vlastně datu, kdy začal vycházet český National Geographic, takže před 12 lety. A skoro okolností téma české egyptologie bylo vůbec první téma, které se na stránkách českého NGčka objevilo. V té době, když jsme začali do Egypta jezdit a mapovat klasické vykopávky, tak a byla to práce skutečně o novodokumentování klasické archeologie, tak se musím přiznat, že samozřejmě, když ten člověk přijede do Egypta, tak je to pro něho úžasný zážitek, že vlastně stojí v úžasu před všemi těmi věcmi, které naše egyptologie objevily. A já se musím přiznat, že jsem malinko těchto věcí ignorant, že pokud šlo o tu klasickou archeologii, tak nikdy jsem proto nezahořel takovým tím plamenem, jako ze srdce, abych si říkal, tohle je to přesně, co bych býval mohl dělat, kdybych nestudoval obor, který jsem vystudoval. Ale ve chvíli, kdy vlastně, ani se přesně nespomínám ten okamžik, kdy přesně došlo k tomu přerodu, kdy jsme se s profesorem Bártou začali bavit nikoli o té klasické archeologii, ale o tom přesahu, který se týká právě kolapsů starověkých civilizací a k tomu, co mají říct do dneška. Tak to byl takový proces, který přicházel postupně, proto taky v té knižce vlastně říkám, že ona ta knižka je vlastně takové pokračování našich hovorů z pouště, protože o těch věcech jsme se v poušti bavili, akorát na spoustu věcí nebyl čas. Stejně tak jako na všech seminářích, které se tomu tématu věnují, tak člověk může položit maximálně pár otázek, ale na spousty dalších věcí už prostě nezbývá čas. Takže touto knihou jsme se to pokusili nějakým způsobem napravit. Já jenom ještě k té metodě, jak to říkala Martinka, jakým způsobem ten knižní rozhovor vlastně vznikal. No, já to nechci úplně jako zesložiťovat, naopak bych to rád zjednodušil, takže já jsem zvolil takovou metodu populární, kterou používají komici, komické dvojice. Hloupý, chytrý. Jo? Takže ten hloupý se ptá jako hloupě a ten chytrý ho uvádí teda do toho reálu. Takže to byla moje taková historická úloha, abych se zjednodušeně ptal a Mirek se mi snažil vysvětlit složité věci a já potom následně potom ty složité věci ještě trošku zjednodušoval, abychom to my méně vzdělaní pochopili, ty složité jeli. Takže to byla ta pracovní metoda, kterou vznikla ten rozhovor. Nakolik se to povedlo a podařilo, to samozřejmě posuďte vy sami jako čtenáři. Já jenom nechci mluvit o té knížce, a konec konců na to je tady profesor Bárta, jenom chci říct ještě jednu věc. Asi všichni víme, že dnešní společnost, především tedy západní společnost nebo euroatlantická civilizace, není úplně v dobré kondici. Konec konců, jak se o tom taky dočtete v té knížce, a je tam celá řada symptomů, kterou tu společnost doprovázejí. Já bych jenom vytáhl tady dva, respektive jeden symptom, který mi přijde takový zajímavý a o kterém se v té knížce nepíše, a který svědčí o tom, že s námi opravdu není něco v pořádku. Když v roce 2001 nabourali do světového obchodního střediska letadla a prezident George Bush tehdy vyhlásil válku světovému terorismu, tak o několik dní později se obrátil k národu s vlasteneckým poselstvím a tak já jsem si říkal, co tam tehdy asi tak řekne. A co mě tehdy úplně konsternovalo, když jednou z jeho největších výzev bylo to, kdy povzbudil Američany, aby se zachovali jako opravdoví vlastenci a začali utrácet a nakupovat. Tak to mi tehdy šokovalo, protože jsem vůbec nechápal, o čem ten člověk mluví.
Ale teď se mi to znovu vybavilo, když před několika dny guvernér České národní banky oslavil korunu. A jeden z těch, já nechci pouštět do žádných ekonomických teorií tady, ale spíš mě zaujala jedna věc, kdy v podstatě jedním z těch důvodů, proč se to tak stalo, bylo to, abychom přinutili lidi nakupovat, abychom je zbavili strachu, že bude hůř nebo lépe, a aby prostě začali nakupovat. Jestliže toto má být ten skutečný projev ryzího vlastenectví nebo občanské ctnosti, tím, že otevřeme portmonky a budeme nakupovat, tak s naší společností skutečně něco asi není úplně v pořádku. Čili to je jen jeden takový symptom, celou řadu dalších, jich najdete v té knížce samozřejmě, i s tím historickým exkluzem, s tím ohlednutí do minulosti. Čili to je asi takové moje poselství, co bych já jsem za sebe tady chtěl asi těm kolapsům říct. A bych asi předal slovo autorovi nejpovolanějšímu, který vám o tom asi řekne nejvíc. Děkuju. Jak ta kniha vznikala, tak je pan ředitel, jak pravil, tak tam je opravdu jako salon osobností, který mají o čem mluvit a mají co nabídnout. A to já jsem neměl, tak my jsme to spojovali v měsíců, protože se to opravdu bytostně nechtělo. Tak jsme se potom odmluvili, vám se to taky nechtělo. Ne, mnoha jiným se také nechtělo. Tak jsme nakonec vymysleli takový únik, že to nebude ani tak o mně, ale bude to o tom, s čím se zabývám z nějakých důvodů už asi, no, pomalu 10 let to začalo a skoro 10 let to je. Tak další ten mýtus, jak tady hloupý odpovídal nebo se ptal, tak to taky není. Protože my jsme konečně souhlasili s Tomášem, jako jsme došli k závěru, že něco teda vypotíme, tak to bylo před odjezdem do Japonska mým na 4 týdny a Tomáš zajásal a říkal, to bude výborný, tam každý bílej večer se uklastává k smrti. Tak já ti budu přát posílat ty otázky a v těch depresích, tak budeš odpovídat na ten kolaps. Tak velká část, nebo část těch otázek a odpovědí vznikla za dlouhých tokijských večerů s časovým posunem a v zemi, kde opravdu se nedomluvíte. Kde není možný v samoucu se nakoupit bez asistence. Tak tam vlastně vznikal ten kolaps a my jsme dlouho taky řešili, jak to nazvat a ono to ani nevycházelo z týdný práce nebo ze zájmu nazatele, ale spíš z toho, že jsme oba ženatý dlouho. A tak jsme si řekli, tohle je, já můžu, protože moje manželka je s dcerou pryč. Hrdina. Tak jsme vlastně se přiklonili tady k tomu názvu a snažili jsme se ten text, že ten text není až tak veselý zase asi, tak jsme se to snažili odlehčit těma fotografiema, což myslím, podle reakcí, které jsem zatím měl, tak se povedlo velmi. Já už nebudu povídat to, že to, co jsem chtěl, jsem řekl, to, co jsem chtěl v té další fázi, to už jsem zase zapomněl, ale chci říct ještě jednu věc, možná, která je asi pro mě nejdůležitější, že ta knížka by nevznikla bez pomoci a občas jako fakt prodívejích dotazů mých kamarádů, který z velké části, kromě toho, že prudějí, tak nám zásadním způsobem pomáhají s tou naší prací. Je to Ludva Hegerlík, Pepa Jíša, Jirka Melcer a některý další, kteří tady sedějí. A myslím si, že tadyhle ta knížka, stejně to, co děláme s Martinem Kovářem už roky, takže je to velká rehabilitace prostě společenských věd. Takže když se podíváte, a teď budu minutu vážně, to dáte, tak když se podíváte na dnešní svět, tak zjistíte, že ty závažné problémy nestojí na technologických inovacích, ale jsou to problémy jazykový, kulturní, náboženský, etnický, a Bůh ví jaký, ale jsou zrovna jako soubory hodně složitých otázek, které řeší společenskovědní obory, které, jak víte, tak jsou téměř v likvidaci. O český egyptologii, předseda Svazu průmyslu a obchodu
v 8 večer na ČT1 prohlásil, že bychom měli být zrušený, že český rozpočet stojíme příliš mnoho peněz. Já jsem akorát dneska propouštěl dalšího člověka, ale než jsem propouštěl 3, tak takhle se stojí česká egyptologie dneska. Tak teď už nebudu zase vážně. A co chci říct je, že si myslím, že do značné míry to, co děláme, tak snad nějaký smysl dává. Snad vás o tom přesvědčíme do jistý míry, nebo aspoň vás donutíme myslet trochu jinak. A ta poslední věc, kterou chci říct, tak si vzpomínám na viceguvernéra České národní banky Mojmíra Hampla, který taky je vlastně v tom našem think tanku, který tyhle věci řeší. A když jsme tehdy přijeli kolapsy v České národní bance v roce 2011, tak on říkal, já to budu parafrázovat, já doufám, že si všichni tuhle knížku přečtete, ale zakazuju vám chodit do knihoven, koukejte si ji koupit. Tak tím bych asi skončil, abyste nechodili do knihoven, to bychom s Martinem Kovářem hodně neradi viděli. Tak děkuju, že jste přišli a příjemný večer s kolapsama. Poplácám po zadku a šup šup do světa.